boss fightu a nemá to. Ono to není nějak moc těžký boss fight, ale... No, to je jedno. Tak, aj pokryse. A je po ní. A je po druhé. Bate sice usnul, ale mi ne. A to je hlavně... To je to hlavní, teda ne, že je to hlavně. Kdy? Krosnutej. Ou, tak to jsem nečekal. Ježiš, zase jsem to nevybránil. Tak pojď. Pojď, Watersi, sejmi ho. Close your eyes, no more thinking about your troubles. Dobrý. Sleep now with Jesus, for you are blessed. Wow, what a terrific target. Dobrý. Dobrý, dobrý. Bater zase spí. Ty půjdeš už, kamaráde. My se pasujeme za chvilku poserem, jak to tak vidím. A to doslova. Jo. Právě jsme se pokakali. Super, že? No. Můžeme si dát stejně smou, protože oni přidávají docela hodně ty smou teďka. No, pojď. Butter si. Finish him. A je to tam. Je to tam. Tak. To by bylo. A máme i zbraň novou. Tak se podíváme. Máme lepší. Ne, stay here, stay here. Jo, počkej chvilku. Kamaráde. Nic zajímavého. Podíváme se na toto. Nic moc. Tak. A tady ještě, myslím, nejsem si jistý. Jo, aha, to jsme tady, dobře. Tak nic. Ještě bych se radši na něco podíval, tady na ty dveře nalevo, dobře. Tam je to furt zalepený. Tak jo. Jdeme zpátky do Kupaki, což je naše základna. Naše, ježiš, jak se tomu říká? Království. Tak, přesně. Welcome to the KKK. It's getting late. The Grand Wizard needs to go night-night. Okay, Mom. Thanks for pointing out bedtime to everyone. It's a school night, hon. You and your little druid friends need to... We're not druids, Mom! We're fucking warriors and wizards! Oh, that's it. You're going to bed. The rest of you better get home, too. No, vidíte to. Takže, my máme hlavní quest jít domů. Nechci nic prozrazovat, ale... Počkat. Nechci nic prozrazovat, ale to bude teprve něco. Počkat, to už mám otevřený, že jo? Jo, dobrý. Já jen tak.
Tak a jdem se vyspat. Jdem na kutě. Well, there he is. You make any new friends, sweetheart? Nothing to say, huh? What a surprise. It's late, sweetie. Go on up to bed and I'll be there to say goodnight. Já vám řeknu dobrý good night. Sweetie, we talked about that. Tak, dobrý. No, co jsem to chtěl zakrát říct? To jsem krásně zapomněl. Ještě bychom to tady mohli prohlédat, protože jo, když budete moc dlouho vzhůru, tak oni vás vezmou stejně do té postele. Ještě to tady rychle všechno vybereme. Tak. A jdem spat. První úspěšný den za námi. V South Parku. Ježi, já ale vypadám, ty. Ještě s tím ptákem ve vousech. Nemyslím takový dvojsmysl. Já to doufám jasný. Mimozemšťani. I'm having the dream again. Okay. Dream. What's happening? Oh, Jesus. Jesus Christ. Oh, can we try the big silver one again? Tady můžeme zkusit ještě jednou ten stříbrný velký. Ne. Tak, a jdeme na to. Ne, já mě nedostaneš. I'm getting probed. Yeah, it's a pain, but this is the kind of stuff you put up with living in a remote little mountain town. At least we don't have to deal with traffic. Hey, you broke free! Kid, you have an incredible control of your asshole. Get me loose too! No, takže jestli jste viděli první epizodu South Parku, tak tam Cartman dostal anální sondu, což je prostě... Jo, dobře. Okay. Což je prostě... Prostě anální sonda. Prostě satelit v zadku. Tak já se dám za zpátky tohle. Tak a my ji hned teď použijeme. A na to jsou tady to ty satelity. Tak, to se mi se podíváme, co tady je. Nic a nic moc, ale aj tak. Můžeme tady klidně udělat toho, to je úplně k ničemu. A naším úkolem je dostat Randyho Marsh, neboli Stanova tačku, ven z téhleté věci. Čekám, máme novou helmu. Já to musím potom prodat, nebo já už toho tady mám moc. Můžeme tady mlatit tady do toho hnusu. Tak. A jdeme zatím, jdeme ho nějak osvobodit. OK, vidíte, tady máme mimozemšťana. Tak, my se podíváme zatím sem, ještě než půjdeme nějak dál. Tady je... audio nahrávka chlapa, který tady nějak přežívá. On je tady doteď. A to vážně. Tak to pustíme. Jsou tady čtyři, myslím. Ah, hello. Is this recording? If you're hearing this, I've been taken hostage on some kind of alien ship. The aliens did unspeakable things to my rectal cavity. But I've broken free. I'm so scared and alone. I must find a way off this ship. Oh god, they're coming. Why am I standing here making an audio log?
I don't have time for this. Leave me alone. Jo, vidíte sami. Ten týpek tady prostě někde je. Můžu vám prozradit, že ho uvidíme, pokud to teda najdu. Tak já zkusím, jestli toho nějak... Jo, super. Tak ještě sem. A jdeme na ně. Přesně tak jdeme proti mimozemšťanům. Kteří dělají jenom mu. To slyšíte za chvilku. A tyhle ty svině si vždycky dávají ten shield, no. Může po ní. Ještě se vyhýloval. Taká nehoráznost tohle. Tak pojď. Jak si ho dal zase? To není možný. Nech toho. Ti říkám. Vidíte to jasný? A je po tobě. Není ještě, ale to je jedno. A teď už ale bude. Je to tam. Ale máme i novou zbraň na dálku. Vyzkoušíme. Já jsem ještě neskoušel, se mi zdá. Neskoušel jsem ještě. No, to si třeba dáme. Ukaž. Dobrý, no. Tak to zkusíme. Tak, vybereme je. A já jsem mohl zkusit ještě... to jsem mohl zkusit, no. Škoda, že mě to nenapadlo. Take that elevator next to you. The probe in your asshole should interface with it. Tak. On to ještě funguje jako tady na té lodi, že to prostě nějak. Great, you're in. You're looking for a security console. Should be one above you in probe maintenance and another below you in the atmospheric processor. Yeah, I know this stuff. Čekat. Já vím, vyrušil jsem ho. Can't remember which one you want though. Been a while since I did this. Tak, kam je teďka? Budeme muset... Tak si prvně poslechneme ten audio záznam. Day 2. So hungry. I've searched for food, but the only thing I've found are other people's annoying, useless audio logs. Why did they bother when they clearly were in terrible danger? Each audio log I find is more irrelevant and boring than the last. I must keep looking for a way to survive. To je zase... Počkat. Přesunem to jinam. A podíváme se tady k téhle bedně. Už se můžete podívat, co tady nahoře dělají. Tak a za chvilku to... Au. Sekl se to. Nevím, proč jsem řekl au. A to je jedno. Tak. Ne, to nemusíte vůbec jako sejmout tohle, ale... Vždycky dělám... A, počkej. O, výborně. To mě taky poprvé napadlo. Tak pojď. Pojď, no. Předbyť se. Tak uvidíme, jak toho funguje. OK. No, to je docela dobrý. Až na to, že to nebleeduje, ale to už je. A je po něm, je to tam. Tak, to by se měli. Výborně. Počkat, toto dělá... Toto to otevírá, myslím. Ne, aha, tím jsme ho mohli zase sejmout, OK. A jo, to nám odemklo cestu sem, ale my si ještě posechneme ten... Záležit. Day 4. I've looked everywhere, but I can't find anything to eat. Or a clue to get me off the ship. Just more audio logs. They're everywhere. For some reason, I listened to every minute of every one of them, thinking there'd be some useful information, but... It's like they're just filler. Useless filler. They're filler that's driving me to madness. Byl to zajímavé, co to znamená filler. Filler. Nevím. Ale tady už je den 4, takže myslím, že tady bude někde den 3. Oh god, I got an itch. Oh god, that is the worst. No,
musíme ho rychle zachránit. Jdeme na to. Počkej, tady jsem si vzal tohohle. Jo, dobrý. Teď máme to. Ne, počkej, jak to odsaď? Jo, to jsem musel tím. Ne, ty jo. Jak se sem dostal? Au. Ne, to už mě puste. Tak, ne, tak. Jo, tímhle. Já jsem taky blbej. Great, you're there. See if you can free me from that console. Probably not though. It's incredibly advanced alien technology. No way some kid could work it. Tak jo. Ne. Co tohle? To je takový ten, ta klasická hra na to pamatování. Keep going, I think you're onto something. I knew I could trust you, keep it up. Tak tohle už máme za sebou a potom tady budou ještě dva nebo jeden. Dobře. A potom taky uvidíte, to bude taky ještě peklo tohle. Já to nechci nějak spoilovat, ale... Tak půjdem sem. Ne, počkat. Podně půjdem s Tomem. Musíme... Ne. Počkat. Co zas dělám? Co zas dělám? Tak, musíme jít sem. Teď sem. Ale teď sem. A teď uvidíte tu vraždu. A je po něm. Je prostě po něm. Ne, dobře. Tak pojď. Staneme tě a na tebe. Mu. No jo, jo. A to ubírá docela hodně. A po něm. Lehčí fight jsem neviděl. No vlastně viděl v té škole s tím prvním zrskem. No. A to už jedno. Aha, no takhle jsme ho mohli dostat pryč, no ale já jsem tam předtím nedošáhl, tak nevím, no. Možná, že kdybychom byli tady, no to je jedno. Tak, otevřem si to. Počkat, na to bych se podíval. Na nějaké ty vylepšení, ukaž. A co mám tady na to? No to zrám tohle. Bude to dávat elektřinu a tady máme co nového. Dobře, tak nic. Ne, počkat. Na ty rukavice si dáme něco jiného. Na tohle. Tak. A nebo... Počkat. Jo, tady ještě žebřík. Tak ještě se poslechneme ten. Day 7. Okay, I did find one audio log that was mildly amusing. A woman trapped on this ship left an audio log about some papers she had left in an alien cabinet, and she told me the code was 776. That was kind of cool because I didn't know the code before that. Though when I opened the cabinet, there was only some kind of power up I didn't really need. Okay. Tak jdeme zase pomoci Randymu Marshovi. Tak, teď už to musíme dát. To je přesně ono. Tak toto prostě dát nejde, jo? No. A teď prostě jen takový lehký, chápete, ne? Prostě to je WTF. Okay, that one doesn't work either. Head back towards the elevator. Tak, dobře. Takže jdeme dál. Okay, I didn't want you to have
to do this, but there's one more console you can try in that room across the bridge. The alien who works there is really tough, so be careful and remember to use electricity. Tohle sejmem, dobrý. A tohle taky, bezva. Nech mě být. Tebe už nemůžem nějak sejmout, co? Počkat, vyberu si věci od tvýho kámoše. Ale jen glousy, ne, už jsem to nestihl, chtěl jsem se podívat, jestli jsou dobrý nebo ne, protože ne. A máme bleeding, tak to se hned vylečíme. Tak, jdem na něho. Oh, to jsem nečekal. Okay. Jo, tak a pojď. Dobrý. Je krosnutej, super, bude být. Tyjo, už zase bleeduju. To není vůbec dobrý. Ještě by se chtěl nějak healnout, ale tak to už je to, no. Tak jdem na něho. Už je skoro po něm. Co to sakra bylo? Pro jistotu, i když... Ukaž. Jo, to už dáme, to je v pohodě. Tak a je to tam. Tak. Co se podívám na ty rukavice? Jo. Ty jsou úplně na nic. Tak, hey, that did it. The force field's down. Come on back and we can get out of here. Tak, počkat. Máme level 6. Aha, vážně. Kolik ještě potřebujeme, přátel? 4. Dobře. Tak jdeme zase zpátky k Grandimu, ale ještě se na něco podíváme. Tady sem se podíváme, přesně tak. A víte, kdo tady je? I found something that looks to be food. It's some sort of green fluorescent goo. I'm gonna have to try and eat some. It's not so bad. It's tangy and nutty. Would probably go well with a... Hey, what's happening to me? What's this? Ej, sama neskrivo, lidskavý hoda! Stal se z něj nacistický zombík. Fašistický. Německý. A my ho jdem zabít. Proč ne? Nebo sejmout. A ještě k tomu bez děl. Všechno dohromady prostě. Ale moc mu neubírám, jak to tak vidím. Vyzkoušíme naši plně nabitou baseballku. I když se to nevyplatí asi, ale... Tak, dobře. Au. Teď jsem to nedal. Ale jo, dobře mu ubírá ten bleeding. Ale co on chytil? No to je jedno. Asi z té baseballky, nevím. Já jsem blbec, ježišmarja. No, nebo ne. Ale já jsem si to měl dát. Já jsem si to měl dát a teďka umřu. A on si hnulnul naštěstí. Pro jistotu. Stejně jich mám dost. Tak jo, pojď. Cože? Ne. A je po něm. Kolik natáčíme? Dobrý, ještě je to dobrý. Tak, to bychom měli z krku. A tady je díra. Ale tady to, ještě tu mimozemskou loď ještě dokončíme. Tady je další zbraň. Ale já mám lepší. Nebo teda aspoň mám větší damage. No ještě potřebujeme klíč tady těm dveřím. Takže jdem pro Randyho.
made it! Okay, use this panel here and we can all go home! Oh, you did it! Thanks, kid. I don't know who you are or if you're real, but consider me your friend. Until we meet again! No, my name is kamaráda. To je Randy. Ale já si myslím, že na ně, na ty mimo, no, nebo to je jedno. Co to je nový, no? Jo, tahle helma. No, to je úplně jedno. Co jsem to chtěl sakra udělat? Jo, podívej se, tady je, tak, dobrý. Tak, a už se jdem dostat pryč, konečně. Jsem nechtěl prd. Tak. Jedeme. Jedeme pryč. Tady je čin Pokémon, co si pamatuju. Dobrý. Tak. A jdeme na ně. Říkám, nemůžeme se pojít ven? Nějak? Nejde to nějak udělat? Asi ne. Toto dílu máme dva boss fighty. Nebo já nevím, jestli tohle boss fight, ale já to tak považuji. Pro ně musíme zničit tady tu velkou robověc. Jo, to je nějaká bomba, ne? Vybránil jsem ji, dobrý. Vylečím se. Super. A jdem to zničit, tady tu blbost. Je to tam. Dobrý. Tak, a který má víc životů? Máte stejně. Tak on prvně se mu z tohohle. Je ten má horší zbraň. A pět to myslí. Když tohle zase dává tři útoky. Uf. Viděl jsi někdy děcko s takovýhle tonovou se na to? Já teda jako ne. Už zase. Teď se tam ne. Ale teď už mi to ubralo víc, ale i tak jsem to vykryl. Tak pojď, ty už půjdeš, kamaráde. Tyjo. Musím si dát další. Další vyléčení. Už cípni. Prosím. Já ti o to přímo žádám. A on zdrhl. Blbec. Tak to jsem opravdu ne. Large. Můj bože. Ten mi teďka hodně ubral. Ty máš ještě plný život. No tak to bude ještě zjistit. Já použiju tvoji vlastní zbraň. Ty jo.
dobrý. Tím je to v klidu. To už dáme, toto už dáme prostě. No myslím si jako, že se dává štít, tyjo. A i tak už má velký etek. Tyjo. Kolik ubíráš, kámo? Tak pojď. Ještě jeden hit a už je po tobě.